Ve vězení jsem 32. rok. Dostal jsem doživotí. Nejpřísnější trest. Určitě si myslím, že ten trest si zaslouží. Za nejzávažnější delikty. Jsem odsouzený za metanolovou kauzu. Pro nejnebezpečnější zločince. Jedná se o sériový vrahy. První rána šla přímo do srdce. Je zahájena rekonstrukce vraždy stopařek. Kdo jsou ti, kteří mají za mřížemi strávit zbytek života? Spal s mrtvolama v jednom bytě. Jako kdyby nevěděla, co to vlastně lítost je. A jaký je jejich příběh? Já jsem se těšil, že ten adrenalin, to zrušení prostě. Bez lítosti. Dokumentární minisérie už teď na Prima Plus.